Čauky mňauky na zdar lidi, vítám vás u Petury v Fantasma Deja Vu a minule jsme skončili, ano, v skutku opravdu u kočičího žrádla, takže začnu hrát a snad to nebude jenom v okrmení kočet nějaký kočičí bábi či co. Ale už se nám chýlí konec, takže nám aspoň už jedna hra odpadne, i když vlastně technicky odpadly dvě, i když, jak už jsem říkala, jak už víte, jistě si jistá část toho, když už byla taky nedávno poslední část Resident Evil 2, že už tady ze chvíli máme tím pádem trojku. Jasně, jak už víte, už ve středu je to tady. To se jako musí každý den. Teda ne každý den, ale pokaždý, co natáčíme. Ne Resident Evil, Fantasma, blbec. To se to musí vždycky blbec takhle seknout. No, dobrý. Tak člověk začne hvízat, když už to trvá moc dlouho. Cože? Oni si dělají ze mě kozy? Já to musím dělat znova? Ne, nemusím. Dobrý. Já jsem se jenom jako první chvíli. No, to máme v mafiu, ale nespíš to bude ještě něco jiného. Já teda, že vůbec jsem co? Aha, ryba. Prý smíjí se podělat a pak je to jen ryba. Co pak čeká asi koťátka, štěňátka, takový to prostě nějaký zvířátka a má pak takový seter pomálu. Já musím zase nějak se zajet a to co nejrychleji do toho systému. Jo, počkat, tady jsme nebyli. Depa jsme skončili. Jo, R. No tak padáme ven, ale to se nám tam nemuselo jako ukazovat. Že máme být ven, to by nám došlo samo pro Krista pána, to nejsme přece ještě tak blbý, když vidím, že tady je úplně jiná místnost. Tak je jasný, že musíme jít ven? No co je? Kočka nechce? Že by do klece? No to víš, když jsem to říkala, že stejně budeme dávat do klece myš. No to nějak tak jsou kolikrát, jestli jste si všimli. Za tu celou dobu. To říkám spíš vám, co fakt jako koukáte, co mě fakt sledujete od samého začátku až doteď. Tak vy už jste si určitě všimli, že jste jako v těch hledačkách dělali podobné věci, že to tam funguje na podobném principu a fakt jako se tam prostě dělají podobné věci, takže to už nějak člověk ví, že prostě do klece se dává myš většinou prostě. Ať už to bylo Loutkový divadlo, Strasem město, Sakra teda Andělská noc, nebo kdy to ještě bylo. Ty to jsou tady zase poklichy okolo. Zase kočka? No ty jsou tady tři, snad si nemyslela, že je to jedna ta sama. Jo, ta kočka se bude přemístovat. Poženeme to. Co to? Aha. My sbíráme, koukám, ty bobojky od těch koček. No, druhý. Aha, on to tady vypadá jak nějaká lepka, tak to mě zmátlo. No a třetí kočka. My jsme ji potřebovali asi najít jedny kočky, nebo teda bobojky. Kočky ne, bobojky. Tak k čemu jako to mi teda vůbec nějak nedochází. Nemňoukej, ale zdovnitř. Aha. No, takže kles už nepotřebujeme. A já fakt jako vůbec nevím, co s nima. Domeček pro panenky. Ježiš, to taky bude něco. Panenky. Starý panenky. Co je s těma panenkama? Jo, to mi jenom připomíná, jak to bylo zrovna nedávno. Ten díl v Simsnech Prej. Ty jsi vzal děti na nějaký ten horor. A pak, promiňte, zapomněl jsem, že jsem koupil soundtrack. Ale musky to bylo lepší, jak takhle, prostě. Co zase chceš? Já vím, že je to tam špinavý v tom, to mi dalej nemusíte říkat. Co mi to tam zase ukazuje? Já se v té příručce prostě totálně nevyznám. O sirky, to mi teda
Ježiš, kdo by tušil, že ten kapesník má popadnout? No já teda ne. Já myslím, že je to zase jenom taková rekvizita kulisa. A ne, že si mám hejbat. No tak dobře, teď už pojď se, aspoň víme, co máme zmáčnout. Takže měsíc. Počkat. Měsíc. Srdce. Hvězda. Ne, počkat. To sice jo, evo, to musí být jakože, no, prostě se poskládat. Takže to asi znamená, že bychom měli hledat pyramidu. Takže na vrchu musí být měsíc. Já bych řekl, že to bude. No vůbec netuším, jako jak to mám namačkat. Aha, tak takhle. Tak já si tě v okna nejdřív zavřu úplně všechny, jak to nemáme guláš, ať se tím nepleteme. Budeme stahovat žaluzie. Pic. Ty doufám, že to namačkám hned správně. No dobrý. Vanou kontrola toho předtím. Tak jako ten včerejší a ten předtím. Freja pak těstoviny a ten předtím. Karvoše a ten předtím. I remember. Ha. Zack used hypnosis. Ten se jí řekl, jak promluvila. Co to bych řekl, jak kouká právě na to světlo a najednou zvuk. If it was working. Už si vzpomínám. Zack použil hypnózu na případ Melsininy bolesti. Sněhová klo... Ne klo, Chloe. Sněhová koule ho, která jí přinesla zpátky. Možná by mohla pomoci Fate. Také. Jestli to bude fungovat. I took it from Melissa's things all those years ago. And on my way home through the swamp, I saw Bennett burying a body. Burying? Co je burying? Já nevím, co to je zase. Že před pár lety? To teď už mám normální nutkání na překladač. Ne, to ještě nejsem tak blbá, abych se musela překládat celý věty, ježišmarja. Jo, co říká moje známka z angličtiny? Tam známka říká jedna. A co znamená jedna? Že bych určitě asi nepotřebovala si tam teďko jít překládat větu na tož. Slovo... To možná, to se dá jako pochopit, že prostě člověk, když není rodinný muž, tak nemůže znát všechny slova. Ale větu pro Krista Pána, to snad přece ne. Takhle nemůžu hluboko klesnout, abych si přeložila větu a říct, že mi to jedno, tuto mi jedno fakt není. Jo, tu sněhovou koule, vzala jsem ji z melisných věcí před těmi lety. No, a jak to jde, ne? Jo, při mé cestě domů se mi hodila do bažiny. Viděl jsem Beneta, nejspíš jak tam táhne její tělo. To si myslím, že jo. Že to bude ono. Mně se spíš vybavuje Khalid feed Billie Eilish, bury a friend, no hezky, ale to nevím, co to je takhle. Ale já si myslím, že bude dobrý stejně využít příležitosti, aby jsme věděli, na čem jsme vlastně. Zase chvíle strpení. Říkám, já to chci totiž vědět a vy jste taky, jak to vlastně celý je. Teď já to vlastně kvůli vám překládám taky. Kvůli vám, co nejste tak zadní jako já. Dobře, ale to co o mě zarazilo. A jestli to bude ono, no tak jsem teda zbytečně ztratila čas. To zase bude no, tak jsem byla chytřejší, než si myslím. Nebo ne? Aha, jak pohřbívá tělo. Aha, takže zdá se, že někoho přistihla příčinu víceméně. Ale byla jsem blízko jako celkem. Pohřbívá tělo asi do vody, tak já myslím, že je tam právě hodil. Aha, takže jak Bennett to má prsty taky. Hele, tady to zrovna je. Viděl mě. Pronásledoval mě dolů.
A vzal mě k Zacharymu. Ajajaj, jakmile tě někdo vezme k Zacharymu, už si váží ženská. On je ten, kdo... Kost. Odhal můj amnézii. Jo, prostě, že... Jak to říct? Že těm holkám rozhrabal mysli, prostě to nějak překopal. Jako řekněme, jako vězněj bráně ten sarkofág, ten taky lidem překopal mozek. Kdo by tušil, že se budu tát věznou bránu? Seriál, který mi nakonec pak přišel tak hrozně nudnej. A tátl jsem. No prostě mě to napadlo, to přijde. Přesně, ta sněhová koule. Rozbila se, když jsem... Fout? Když jsem se vrátila zpátky? Ale kousky jsou stále... Jo, v bažině. Dám ti je. Heather, it's Ryan and Bennett. A ježiši, děláš si to? Ze mě srandu, když už to tady nějak vyřešíme, tak je to zrovna on, aby nám v tom překazil. Heather, tady je Ryan a Bennett. Otevři! Sakra, tady je policie jménem zákona. Hele, hele, hele. Quick, hide. Rychle, schovej se. Tamhle. Prostě pod padací dvířka. There's a dangerous man on the loose, Heather. Pre, je tu... We think he might be headed here. Ajej, pre, je tu... Prostě hledáme, sakra. Jo, na útěku je tu nějaký nebezpečný muž. Teda Heather, na útěku je tu nějaký nebezpečný muž. Myslíme si, že by se tu mohl schovávat. A teď... Prej, no, a teda nikoho jsem neviděla. Could you please lay low? And if you see him, call me right away. Mohla byste se prosím uklidnit? Asi. Nebo prostě kvůli každému slovu tam les. A jestli ho uvidíte, hned mi zavolejte. I will. Ha, zavolám. Ha. Ha. Zase hypnoze? Zase nějaká skládačka? To je zase takový ten údiv tutoho fantazmatu prostě. Aha, dobrý, já už myslím, že je to konec. Jsem právě zase nějak v té bažině zájemným způsobem. Aha, dobrý, já už jsem se... Aha, ono to tady mizí, zároveň se objevuje. Hej! Pš, tohle jste neviděli, tohle jsem neudělal. Co toto? Já myslím, že je to duch? No teď jo. Duch potřebuje něco teplýho, vážně, tak tady máš ty sirky. Je nějaký kolotoř zase blbej. Je to na mě moc těžký. Zatracená příručka. Co ty nohy? No tady máme hledat dvojice. Co? Co mi tam píšeš? Je mi to dělá kulový. Jak to mám zakravit, když mi tady nikdo nic neřekne? No. No tak to jako budu čekat na každou nohu zvlášť? No asi jo. Jiná možnost evidentně moc není. Čekám, on si myslí, že všechno zase dojde. Mně možná došlo v pondělí, že jsem si tam dala blbý závaží. A to jen co mi nedojde, to zase je, jako ne, že bych byla nějak úplně blbá, ale zase úplně chytrá taky nejsem, že bych viděla úplně všechno na světě, toto právě. A to je jedna věc těch všech věcí na světě, co právě nevím, tak proč si myslíš, že jsem budu být chytrá? No, dobře, a teď co mi to ukážete?
tak teď. No, právě, to jsou ty stopy těch holek, co šli do té bažiny. To musel být napsané. No. Ha! A teď! A jo, takhle. Pět. No. Ty herko mizerná. Nebo to bude asi takhle, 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 takhle. Takhle, takhle. Aha. No tak dobře, nakonec se... Já jsem jenom blbě klikala a vždycky to právě vyšlo. Já vždycky zapomněla na jednu tu stopu. Ne, někdy udělá, že mi jako dojde daleko složitější věc. Ale nějaká lehká prkotina mi právě nedojde. Ježmarja, už začínám být jako ty chytrácí. To je všechno možné, ale neumí si uvařit kafe. No tak to já si umím uvařit kafe. A to jen někdy se prostě předtím se prostě stane. A. To je nějaký kořeny. A koukám, že jsou tady ty utopený holky. Co je to vypadá jako loutky? Tady jsme v Puppet Show, tady to loutky, co to budou? A takhle. Ha. A nekoukej na to taky jako... Nevím co. Tady by to na mě začalo mluvit najednou, to bych taky asi koukala. Je pavouk, je pavouk. Pojď. Tady budeme rozplétat nějakou síť, já to tuším normálně. No, ty sirky. Co? Tak to poliju teda tím alkoholem. No, to škrtej rychleji, co ne? Tak jo, chceš podpálit? To je podpálit ducha, dobrý. Tak co, promluvíš duchu ke mně, nebo ne? No, dal mi jenom toho pavouka. Ach jo. Já věděla, že zase... co je tam, co se tam trpití? Doufám, že je to jenom hledačka. Já budu klikat. Takže to ani nějak nechce číst, což je to vlastně hledat. Jo, odstraň měnící se objekty a zvuk nebo světlo. Ups, aha. Máme tady těch obrazů několik, teda těch míst, ono se na to jako právě změnilo. Co je tohle? Začal jsem si zpívat Help od Beatles, jak jsem to právě viděl, co je zase tohle? To Help, jak tam bylo napsané. Ježišmarja. Ten potřebník je tam upravený. Ano, please help me. Já nevím, co s tím mám dělat. Jsem zase úplně mimo, drát mi asi moc nepomůže. Zdám se, že to zase nechce. Ježišmarja! Ta hra si už zase vymýšlí. No to je zajímavý. Tady se zpívat nebojí, že? Do Superstar by si nevlezla, i kdyby si zpívala jak nevím co. No to nevlezla, protože bych na to neměla odvahu. A ani takhle online tuple. Ne, já nevím, co jsem si jednou když si říkáš, že až mi bude 18 blablabla, že někam vlezu. A stejně bych tam dožal tohle jsou Superstar ani nikam nevlezla, ani kdybych zpívala, jak nevím co.
Říkám, někdy člověk může spělat, jak Bůh ví co, jak Bůh nebo bohy, ne? A stejně mu ta odvaha nedá, stejně na to prostě nemá odvahu, že tam prostě nevleze. A takhle je to něco jiného, když si člověk jak tak zaspívá od nějakého slova, co lidi dojde. Protože to ty lidi nevidí, to je jako, to je prostě po ničce. Už co je zase tohle? Prý má to být východ odsaď. Co mám s těma šupkama, nechcete tady nějaký kolo, proč tam prvnout? Ježiš. Já už na to fakt nemám. Toto je prostě hra, kterou vůbec nechápu. Nejenom tím, co se v ní děje, že se mě vždycky nějak zájemným způsobem někde úplně jinde a nevíme vůbec pomalu ani, jak jsme se tam dostali. Nejspíš zase tou hypnózou. A tady mi to zase dělá to tam kloví. No tak já si zase odpočkám. A ne, že mě to zase pošle ven, jak se někdy stalo, že mě to posílalo furt tam zpátky. Jo, bylo to v posledním loutku dělat, a zároveň tomu, že už fakt vůbec nevím, jak se jmenoval. No, to můžu zjistit, klidně zase pojdiš se, máme mobil, takže nemusíme ani mít paměť. Stačí, když to najdeme takhle. No, tak jsem zmáčka doprava, co dál? Zase, čekáme na další postupně. Že se to fakt načítá jako extrémně rychle. No, nahoru. Teď je to 50 na 50 a nebudu to zkoušet, pak bych si to pokazila. Jo, dobrý, teď budu hledat, jak se jmenoval poslední loutku divadlo, to už bude taky další doba. No, teď to je zase pravý. Jo, počkat, ne. Teď se mi zdá, že teď jsem asi zjistila, že já nemám loutku dívat na to poslední seznamu, že tady mám koukám jenom porcelán, mají úsměv a jej, co člověk ještě nezjistí během toho, že já jsem do toho šmakala. Tak jako, nejvá bych nic nemusela zjistit. Jo, tak už vím, co budu dělat následně potom. No, fatální chyba byla poslední, tak dobrý, tak to bylo ve fatální chybě. No, mám jsem už udělat taky fatální chybu. Já jsem si nějak překoukla. A myslela jsem, že právě ne. Tak nic, dobrý, všechno je v pořádku. Můžeme už se zase plně věnovat hře. Přáli jsme si, aby to byl konec krve proletí. Jo, že se nikdy nenašli, že tam prostě šly jako loutky. No, že ji pak zakopal, to vidíme nějak tak celý. Jak tam byla tu naprostě. Slovka, když jsem vůbec nevěděl. A zase, tak jo, tak zase koukám dopředu, co to bude. O, ale vtip je v tom, že teď si to nějak nepamatuju. To mi nepomohlo, myslím, že to tady bude ukázané. Takže, počkat, já si to budu říkat podle čísel. Snad si zvedu zapamatovat 5 čísel, ne? No to už jo. Takže 3.
3, 4, 1. Počkat, teď jsem si nějak to. Co je? Já se v tom nějak motám. 3, 4, 1. 2, 4. 3. Ach, ježiš. Asi. 3. 4. 3. Sakra. On se nám vzdaluje takhle. Ah. 3, 4, 1, 2, 4. Hej. Jsem tu ještě to. Teď mi to ujelo. Tři, čtyři, já to chci dát sama. Tudu, juchu, možná jsem si to moc komplikovala. Co, jsem zpátky, ráno pořád tady. Do you think I killed those women? Heather, co je to na tvé mysle? Ty myslíš, že jsem zabil ty ženy? Ano. You're sick, Ryan. Jsi nemocný, Ryan. Používáš mysle těch dívek, aby se dostal k Melisse. Je vždycky to selže, protože tam není, je mrtvá. I'm very sorry you think that. Moc je mi líto, že si to myslíš. Pojď se mnou. Jo, že chci asi nejspíš zase vypadat to, že potřebuješ další to léčbu. I take it, you'll burn this place to the ground. Budete, vezmu si to. A vy spájete tuto místo se zemí, prostě na popel. Cože, proč? Co jsem vám udělala? Sakra. Ti spájí všechny důkazy. Honem, pryč! Co mám popadnout? No, můžete mi říct, co mám popadnout? Aha, já mám jí ven, tak tentokrát mi to nedošlo. Jasně, nechci mi tu pány zaživa. Tak, a jedeme. I když doufám, že ona tam nenasadí. Sakryš. Já chtěla říct video, že to takhle potom nestím časově. A oni mi sem dali minihru. Zase to vypadá hrozně děsivě. Já chci to mít easy. Že jako na hard to bych pak nedala. Já budu rád, když to dám normálně. Co zase tohle? Proč tolik miniher na konci? Jasně. Mám vytvořit klíč. Ježišmarja. Nic nechci vidět. Nic nechci vidět. No to nejde nahoru. A proč to vždycky nejde? No to vím, že nahoře mám mít klíč. To by tu tam ale muselo jet. No to tam nejde už. Popojedem. Já to nemám čas. Říkám, nebudu to řešit, prostě to přeskočím, no. Že mě už to hry tady prostě fakt štval. Dělej, rychlej, já už nemám z času, takže nazdar a uvidíme se zase příště.